na to. Dneska nás čeká cvičení, které se bude skládat celkem ze 4 celků. V každém celku budou vždycky 3 cviky, které budeme neustále opakovat po dobu 5 minut. Vždycky bude 10 opakování na každý cvik. Pojedeme pořád dokola, to znamená první celek se například bude skládat z dřepů, z angličáků a z kliků. Uděláme 10 dřepů, 10 angličáků, 10 kliků a neustále takhle budeme opakovat 5 minut. Mezi těma celkama, mezi těma 5 minutovkama je 2 minuty pauza, pak se jde na další. Jsou celkem 4, je to nějakých 20 minut práce. Jdeme na to, já se tady zapnu a můžeme začít. Deset dřepů, 10 angličáků, 10 kliků. Tak jen. Čím rychleji to uděláš, tím líp pro tebe. Dřepy. Klidně vydejchej, jo? Je čas. Proči si to podle sebe. Je to náročný, ale pojď. Thank you.
který po 40 vteřin. Konec. Dvě minuty pauza. Druhá pětiminutovka. Pojedeme. 10krát. Potom ruce pod zadek. Narovnaný ruce. Nahoru. Dlaněma vzhůru. A třetí, poslední. Budou záda. Lehneme na břicho. Ruce těsně před hlavou. A jeden. Tak, vydejkej, 50 vteřin ještě na píser. Jedeme co nejrychleji. Když uděláte 8 kol, když uděláte 10 kol v té 5 minutovce, je to jenom na vás. Čím víc uděláte, tím samozřejmě lepší. Po 20 vteřin do začátku. Deset. Zatáhni břicho. Nehejbejte hlavou. A jedem. Dotkni se kotníku. Pohá 10krát. Dobrá práce. Pojď na záda. Na břicho. A jdeme. Zase nehejbej hlavou. A jdem, znova. Skvělý, pojďme břicho.
Jo, už nemůže. Klidně bez toho pohybu, jo? To pání. Jdeme jenom nahoru dolů. Skvělý, skvělý, drž to. Pojď ještě, pojď. 2 minuty. Pojď už to cítit, pojď ještě. Nakládá to, pojď ještě, pojď. Skvělý, skvělý, pojď ještě. Pa, poslední minuta. Pojď, pojď, pojď ještě, pojď, jestli můžeš, pojď. O tom to je. Překonat to. Pojď se vteřin. Skvělá práce. No už máme 2 ze 4, jsme za půlkou. Ručík. Jdeš jo, 2 minutky pauza. Skvělý. Jestli si vydržel, paráda, jestli ne, nevadí. Vždycky je to zlepšovat. Máme ještě 1 minutu 10 odpočinek. 3. trojka. Ve sporu, in and out. To znamená k sobě, od sebe, ven, dovnitř. K sobě, od sebe, ven, dovnitř. Celkem 10krát. Potom tricepsový kliky, 10. Natální nohy nebo pokrčený, jak chcete. Držte rovně záda, zatáhněte břicho. A 10krát. Celý pohyb. Vytáhněte to. Poslední. Zvedání pánve. Kdo si to chce stížit, půjde jenom na jednu nohu. Bude zvedat na jedný. Dejte to pánec co nejvíš. Kdo to chce mít jednodušší. Klasika, jo? V obě. Zatáhněte v tyhle pozici. Zatáhněte zadek. Povolit, zatáhnout, nahoře chviličku vydržet. Tak jdeme, 10 vteřin do začátku. Dva, jedna, tak jdeme. Jedna, dva, tři, čtyři, pět,
6, 7, 8, 9, 10, 30. Skvělý. Pojď na zem. A jen. Zatáhni ten zadek. Skvělý. A znova. To mi rychlej, pojď. Pojď, drž to, jo? Pevnej se těla, rovný záda. Pojď, co nejrychleji. Jdeme, pojď, vydrž. Vytáhni to, vytáhni to. Zatáhni ten zadek. Pojď, pojď, minuta 10. Dobře, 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 vydrž to, pojď. Půl minuta. Skvělý. Okay.
Silvestru ideálka vypotit se trošičku. Vydejkej, napij, půjdem do poslední trojky. Půjdem zase na zem. Půjdem plankový cvičení. První. Plank klasický přední. Jenom se dotýkáš před. Na každou ruku 10x. Dvojka, jdeš na bok, zvedneš se a jenom za sebe. Druhá, druhý bok, 10 a pořád dokola. To poslední cvičení, pojď, bude to bolet, ale je to naposledy. To už zvládneme, 5 minut posledních. Vteřinu na začátku, pojď, pojď to kousnout, poslední 5 minut. 5. Pojď se připravit. A jedem. Co nejmenší pojím boka, zatáhni břicho hezky. Dobrý, otoč na druhý bok. Super. Přední. Awesome. Pojď, máky, pojď. Pojď,
Všechny ne 2 minuty. Minuta 25. Konečně boj. Poslední minuta. Skvělá práce. A jiné půl hodinka práce, výborně. Uvidíme se příště.